Dobrý den, jsem rád, že nás sledujete také v tomto čase. Máme pro vás připraveno vánoční vydání Opavského expresu, tak doufám, že krásně dokreslí slavnostní atmosféru, která u vás doma jistě panuje. V úvodní reportáži vás zavedeme do chráněné dílny ve Vlaštovičkách. Tady je doba předvánoční velmi hektická. Vrcholí zde totiž výroba nejrůznějších dárků. Z této dílny, kde pracují téměř 40 tělesně postižených lidí, pocházejí nádherné výrobky z keramiky nebo látek. Tato chráněná dílna funguje ve Vlaštovičkách 9 let. Pracují zde lidé s mentálním handicapem, zrakově postižení i nevidomí. Přesto dokáží jejich ruce vytvořit hotové zázraky. V tomto čase jsou to třeba sošky andělů, aromalampy, vázy, hrníčky, koberce, chňapky nebo polštářky. Prostě nejrůznější předměty, na které čekají zákazníci na vánočních trzích. Ale objednávají si je i firmy jako poděkování svým zaměstnancům. U nás Vánoce začínají prakticky už v červnu. Protože už se připravujeme na ten vánoční shon s předstihem, aby jsme mohli tu výrobu už trošičku jakoby si upravit podle sebe. Připravit zakázku do výroby je tady asi nejtěžší. Mistr, když přijme zakázku od zákazníka, tak musí si promyslet, který zaměstnanec tu zakázku bude vyrábět, jak se ta zakázka bude vlastně vyrábět, jaký druh formy se na to vymyslí, aby ten zaměstnanec to vlastně zvládl. Přehazují to tady pod tu mosnovou bavlnky. Není to nic složitého, je to jednoduché. Teďka pracuji na soše a bude to Panna Marie s Ježíškem. Iveta Dumková je nevidomá, v dílně pracuje už mnoho let, nejraději s keramikou. Její vázu má ve svém sídle třeba belgická královna. Tím, že jsem viděla, jsem přestala vidět v dospělosti, tak mám představu vlastně o věcech, jak co vypadá. Dárky z chráněné dílny má doma také prezident Miloš Zeman nebo zpěvačka Lucie Bílá. Zájem o výrobky z dílny je veliký a tak je nabízejí také v internetovém obchodě. Tuto keramickou medaili pak můžete dostat jako poděkování, pokud přispějete do Tří králové sbírky. V následujícím příspěvku se můžete spolu s námi vypravit do pohádky, aby si ukrátili a také zpříjemnili čekání na vánoční svátky, vyzdobili si žáci základní školy ve Vávrovicích krásně interiér školy. Nechali se inspirovat klasickými pohádkovými příběhy. Uvidíte, že i vás ta nádhera uchvátí. Vávrovická malotřídka má jen 40 žáků a tak se ani nechce věřit, že všechnu tuto nádheru zvládli sami vyrobit. Číst tady můžete tento příběh. Malému chlapci v postýlce se zdají pohádky. Tady je do zimní atmosféry zasazen příběh o popelce a určitě poznáte i další. O 12 měsíčkách, o zimní královně nebo o mrazíkovi. Na přípravě se podílí děti mateřské školy, základní školy, paní učitelky, rodiče a babičky, které navštěvují školu jedenkrát týdně ve tvořivých dílnách a pomáhají vyrábět větší dekorace. Když každý přiložil ruku k dílu, šlo všechno hladce. I tak ale na vánoční čas museli děti začít myslet už na začátku školního roku. Učitelé měli vše pečlivě naplánované a tak byly dekorace brzy hotové. Vyrábělo se teda hlavně ve výtvarné výchově, v pracovní výchově. Hodně se udělalo práce po odpolednách, kdy se zapojovali děti ze školní družiny, ale i děti, které nechodili do školní družiny, tak zůstávali. Že je práce bavila, je na výsledku znát a na své dílo jsou žáci právem hrdí. Jsem vyrábila holoubka, jsme dělali papírové koule z novin a potom jsme to dávali provázkem do sebe. Tady ty rampouchy jsme tady vlastně pomáhali nastříhávat. Taky měsíce. Krásné dekorace v prostorách školy si mohla přijít prohlédnout i veřejnost. Během 3 dnů sem přišlo 1000 lidí a kromě hezkého zážitku si mohli odnést i nějaký ten drobný dárek či ozdobu, kterou si mohli koupit v malém školním krámku. Jedna 31. ledna končí platnost starých karet Odys. Všichni vlastníci si je musí vyměnit. Pokud to nestihnou do konce roku, musí se připravit na to, že budou muset do vyřízení karty jezdit za hotové. O kartu si můžete zažádat v předprodeji jízdenek na Horním náměstí a také v kontaktním centru TQM na Bílovecké ulici.
Po více než 100 letech opustili Mariánum mentálně, smyslově i tělesně postižení klienti. 250 se jich postupně během 10 let přestěhovalo do chráněného bydlení či menších domovů s celodenní péčí. Děje se tak v souvislosti s transformací sociálních služeb, která má zdravotně postižené více začlenit do normálního života. S 1. lednem vyrazí do ulic Koledníci Tří králové sbírky. Pokud Kašpar, Melichar a Baltazar zaklepou u vás na dveře, budou tentokrát vybírat peníze na auto pro stacionář pro seniory, také na zdravotnický materiál pro mobilní hospic nebo na provoz mateřského centra Neškola. K vánoční atmosféře patří zcela jistě koncerty pěveckých sborů základní školy Ilje Hurníka. Mají 20-letou tradici a Opavané se na ně každým rokem těší. Aby ne, kromě krásného zážitku si totiž z vystoupení odnášejí i hromadu energie, kterou děti do zpívání dávají. A také je na první pohled vidět, jak moc je to baví. Koncert zahájili ti nejmenší zpěváčci ze sborů Pramínek, Sluníčka a Cvrčci. Tady zpívají děti z prvního stupně, které se tak připravují na vstup do pěveckého sboru Domino. Zazněly nejrůznější písně, se kterými během roku děti vystupovaly, a pak také tradiční vánoční koledy. Už mnoho let jezdíme do zahraničí a tam jsme se naučili, že doopravdy ta doba, kdy se jenom stálo a zpívalo, už je dávno pryč. Už je potřeba, aby se ten sbor změnil jenom třeba jenom postavení při té písničce a trošku pohybu. Zpívalo se nejen v češtině, ale i v angličtině nebo jazykem jidiš. A není se čemu divit, pěvecký sbor Domino totiž zpíval v mnoha zemích, například Francii, Španělsku, Izraeli, Německu či Kanadě. Na koncert se přijela podívat také bývalá žačka školy, herečka a zpěvačka Markéta Martiníková, která si sbor Domino dokonce přizvala do svého vánočního programu. Koncert byl krásný, já mám v Dominu ještě sestru, takže o to víc mám k tomu vztah a vždycky mě to prostě dojme. No. Na základní škole Ilji Hurníka se zpívá více než jinde, protože zde žáci mají hodiny hudební výchovy navíc a hudba se prolíná i ostatními předměty. Hudební výchova hraje prim, ale není to úplně nejhlavnější věc. Máme tam samozřejmě zcela zásadně běžné předměty, které se absolvují na základní škole, ale tím, že děti zpívají, tak se rozvíjejí v mnoha oblastech. Pokud nevěříte, přijďte se podívat 7. ledna na Den otevřených dveří. Nakupování vánočních dárků, svátečně vyzdobený byt, pak také stromeček a štědrovečerní večeře. To všechno k nejkrásnějším svátkům v roce určitě patří. Možná bychom měli ale v tento čas také vzpomenout tu základní podstatu, od které se slavení vánočních svátků odvíjí. Zvu vás teď ke krátkému zamyšlení s opavským děkanem Janem Čutkem. V mnoha domácnostech je tradičním symbolem předvánočního času adventní věnec. Nyní už na něm hoří poslední svíce. Čas Vánoc je tady. Advent je odlišný v tom, že to má být doba takového většího klidu, zastavení, očekávání. A znamením toho očekávání je i adventní věnec. 4 svíce, 4000 let, které proroci očekávali narození Mesiáše. Vánoce u nás mají tradici od 11. století. Poprvé je křesťané slavili už o 8 století dříve. Uctívali tak narození Ježíše. Pro křesťany jsou největšími svátky Velikonoce, ale pro lidi to zřejmě budou Vánoce. Asi proto, že jsou takové radostnější, že oslovují, že i ta symbolika je velice prostá, jednoduchá. Je to dítě bezbranné, které přichází na tento svět vydané na pospas lidem. Je v tom radost, je v tom naděje a tohle i lidi oslovuje. V tento čas se ke kořenům naší civilizace, tedy křesťanství, hlásí i lidé, kteří víru jinak nepraktikují. Je to znát i na půlnoční mši, kterou mnozí z nich navštíví. Chtěl bych popřát všem divákům, aby tento čas adventu a také čas Vánoc byl časem sklidnění, časem odpočinku, časem, který strávíme více doma se svými blízkými, s rodinou, také možná časem zamyšlení a objevování svých kulturních kořenů a také víry Pána Boha. Ať se vám všem daří, přeji všechno dobré i do nového roku.
Tolik vánoční vydání Opavského expresu. Užijte si vánoční čas s jeho kouzelnou atmosférou i se všemi blízkými, kteří k této době neodmyslitelně patří. Naschledanou.